Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Naším dnešním tématem je, ačkoliv to bude znít opravdu hrozně, mužská kastrace. Ano, dámy, možná několikrát děláte, nebo kolikrát děláte věci, aniž byste si to uvědomovali, děláte je podvědomě, kterými vlastně se připravujete o toho muže vedle sebe, kterými vlastně vyzbavujete toho partnera, který právě teď s vámi je, o to jeho mužské já. Pánové, kteří se dívají na tohle video, vy zase na základě tohohle si můžete dávat pozor na to, jestli náhodou, říkám vědomky nebo podvědomě, vaše partner tohle to na vás neaplikuje a vy tím samým nepřicházíte o svoje mužské já. Protože jestli se najdete na dnešním seznamu, je na čase s tím něco začít dělat. To je přesně naším dnešním tématem. Já budu rád za tvůj like, odběr, zvoneček. Dole video v popisku najdeš všechny kontakty na mě. Pokud máš zájem o konzultaci, pokud řešíš nynější vztah nebo si po rozchodu nebo řešíš, jakým způsobem vlastně k sobě najít toho pravého nebo tu pravou. Tohle všechno řešíme na konzultacích, odkazy na mě nebo kontakty na mě. Dole video v popisku. Budu taky moc rád za tvůj like, odběr, zvoneček. Budu taky rád, když toto video podpoříš alespoň dvěma komentáři, podíl se o to, jaký ty máš dneska den a o svůj pohled na dnešní tématiku. My už se nebudeme zdržovat, užij si dnešní video, jdeme na to! První věc, jako první bod na dnešním seznamu je, a to si myslím, že si tak nějakým způsobem tušila, nebo minimálně já už jsem to párkrát ve svých videích zmiňoval, je, když ty bereš na sebe všechnu zodpovědnost. Když daný kluk se má za něčem nebo v nějaký situaci rozhodnout, tak ty vlastně se rozhoduješ za něj. Ty všechnu iniciativu přibíráš na sebe. Jakmile tohle začnete budovat od samého začátku ve vztahu, nemůžeš ty potom jako dívka čekat od daného kluka, že bude iniciativní, že bude vlastně nějakým způsobem to svoje já, nějakou tu svoji osobnost více protlačovat, že bude vlastně pracovat na té své osobnosti a tak dále, a tak dále. Protože proč by on tohle dělal, když vlastně může mít pohodlnější situace, kdy ty se rozhodneš za něj. Kdy ty vlastně jakoby vezmeš na sebe tu zodpovědnost za tu situaci a tak dále, a tak dále. Proto dámy, v tomhle směru dávejte muži ten prostor, i kdyby to trvalo díl. Nicméně dávejte mu ten prostor, nebo možná ho kolikrát i navádíte k tomu, aby on přijímal ty rozhodnutí sám. Aby on vlastně byl schopný za vás taky rozhodnout, aby on byl taky ten iniciativní ve vašem vztahu. Jako druhý bod zde mám, když ty vlastně z něho děláš ženu v domácnosti. Tím nemyslím, že ty máš být žena v domácnosti a on zase nemá nic dělat. Tady jde o to, abyste byli ve vztahu vlastně v tomhle směru 50 na 50. Pokud ty na druhou stranu budeš non-stop, vlastně může tlačit k tomu, aby on byl ten, kdo se stará o domácnost, aby on byl ten, kdo váří atd. Atp. Dříve nebo později to přivede k tomu, že ty z něho uděláš vlastně tu ženu v domácnosti. Ani ne muže v domácnosti, ale ženu v domácnosti. On bude vlastně mít za cíl, aby v tom domě, zkrátka jednoduše, on jistým způsobem na sebe prostě vezme tu ženskou roli. Myslím si, že chápeš, kam mířím tímhle s tím bodem. Jako třetí bod zde mám, nedáváš mu prostor k tomu, aby byl v mužské energii. Nedáváš mu prostor, aby se sešel se svými kamarády. Myslím, klučičí kamarády, dobře, můžeme to tak říct. Nedáváš mu zkrátka prostor, aby se sešel s kluky. Jestliže bude kluk non-stop v ženské energii, v tvé energii nebo v energii svých rodičů a tak dále, on nebude mít tu možnost sobě udržovat to svoje mužské já, tu svoji mužskou energii, přestože se ti nemusí líbit kolikrát, jaký se od nich vrací, že prostě je takhle, takhle, blablabla, všechno. A v tenhle ten okamžik nicméně, jestli ty mu tohle budeš zakazovat, jestli mu budeš odebírat tu možnost, aby byl v mužské energii, on dřív nebo později zapomene, jaký to je vůbec. Jaký to je vůbec se cítit jako muž, nebo jakým způsobem se vlastně ty kluci chovají, i přesto, že kolikrát se můžeme chovat takovým způsobem, že tobě to se líbit rozhodně nemusí, ale rozumíme se. Jako čtvrtý bod na našem seznamu je, že ty mu schazuješ sebevědomí. Ty sama mu nonstop opakuje, že není dost dobrý chlap, nebo že není v tomhle tom chlap, nebo že hele, tady by ses měl zachovat jako chlap a ty jsi to zase pokazil a tak dále, tak dále. Ty sama ho programuješ na to, že on není chlap. Ty sama ho, i přesto, že možná tím myslím se říká, že ho namotivuješ k něčemu. Nicméně tohle je špatná motivace. Motivace skrz negativní emoce není motivace. Nebude fungovat. Jediné, co se stane, že ten muž se uzavře víc sám do sebe, on sám si bude sobě opakovat, že prostě není ten chlap a tím pádem ztratí jakoukoliv motivaci k tomu, aby vůbec pro tebe byl tím chlapem. No a jako poslední bod, i přesto, že asi bude extrémním způsobem i logický, nicméně stejně ho na dnešní seznam musím dát, je, že ty se ho snažíš změnit. Rozumím tomu, že on třeba nemusí být tak emocionálně založený, nemusí být tak velký romantik, nebo neprojevuje své emoce. A ty se v ten okamžik budeš snažit všemi způsoby ho přeprogramovat, budeš se ho snažit svíct na tu cestu emocí, aby ti je projevoval. A tím samým muž vlastně se více zaměří na emoce a zapomene na svoje já. Bude žít takovým způsobem, aby se to líbilo tobě, protože ty ho přetváříš. On bude chtít, aby vlastně on se ti líbil,
zároveň bude cítit i ten nátlak, že vlastně ty chceš, aby byl jiný a on se změní konec konců. A tímhle tím samým ty prostě přijdeš o toho kluka. O jeho mužskou energii. Proto v tomhle směru, dámy, říkám, neočekávejte momentě, kdy se s někým seznamujete nebo jdete do vztahu, já ho změním, on bude jiný. Ne. Ten člověk vám musí vyhovovat od začátku. Nedávejte se za cíl, že ho budete v budoucnu měnit, protože to přivede k nespokojenosti vás obou. Každopádně na tyhle extrémně pozitivní notě ti děkuji, že jsi dodíval na tohle video až do konce. Budu rád za dva komentáře pod tímto videem, tvůj like a pohled na dnešní tématiku. Budu rád taky za tvůj odběr a kliknutí na zvoneček. Dole vidu v popisku všechny kontakty na mě, pokud máš zájem o konzultaci. Já vám přeji, abyste si užívali krásného, pozitivního života ve vztahu, kde bude harmonie, ve vztahu, kdy jeden druhého budete doplňovat a nebudete muset jeden druhého měnit. Těším se vás zase příště, zatím ahoj.